Porteri, porte! Porteri! E Bornier, dirj! Dirj! Dirj, Terez, dirj! Tai Turupu! Tai Turupu! E Bornier, dirj! Hlavu dolů! Dirj! Dirj ruku! Až teď? Joko? Drž tu ruku, tahaj tu ruku nahoru. Tahaj tu ruku nahoru. Tu ruku nahoru, Teres. Ruku tahaj pořádně. Pořádně ruku. Pořádně tu ruku tahaj. Ruku. Jo.